Vychází obsáhlá autobiografie Karla Gotta v den jeho nedožitých 82. narozenin. Knihu Má cesta za štěstím začal zpěvák připravovat už v roce 2002 a pak se k ní vrátil až po 13 letech, kdy překonal první vážné onemocnění. Když se cítíš sám a nevíš kudy kam. O cestě za štěstím zpíval, tu svoji podrobně popsal v 96 kapitolách. Texty pro svoji autobiografii stihl Karel Gott dokončit ještě za svého života. O knize mluvil i v posledním rozhovoru pro Českou televizi. Nemá to takový ten charakter popisný a datum, jména a události, ale pocity z nějakého setkání a z něčeho, co pro mě znamenalo nějaký posun anebo inspiraci. Vrací se třeba do Brazílie na mezinárodní pěveckou soutěž v roce 1968. Jeho vystoupení z písní Lady Carnival tehdy v porotě hodnotila Helena Vondráčková. Ta mu pro knihu poskytla svoje fotografie i tyhle unikátní filmové záběry. Člověk, který nás právě při festivalu v Rio de Janeiro neustále natáčel, tak mi zmizel z očí a já jsem díky internetu se k tomu dokumentu dostal ho Kája taky k jeho narozeninám jako dárek ode mě. Deník jsem si nikdy nevedl, píše Karel Gott hned v úvodu své autobiografie. Má bezmála 700 stran a do 3,5-kilové knihy se vešlo taky 1800 snímků a dobových materiálů, včetně těch, které se s jeho jménem dochovaly v archivu bezpečnostních složek. Manželka Karla Gotta, Ivana, k vydání knihy zveřejnila jediný rozhovor, který novináři dostali k dispozici. Nebál se hovořit napřímo, například o své nemoci nebo odchodu svých rodičů. Stejně tak chtěl jednou provždy uzavřít léta diskutovaná témata anticharty či cvičné emigrace. Autobiografie je založená na tom, že ten dotyčný, a myslím, že v tomhle případě to platí velmi, po sobě chce nechat nějakou vzpomínku tak, jak si sám sebe představuje nebo představoval. Je to prostě subjektivní záležitost. Pohled do soukromí Karla Gotta slibuje i dokument Olgy Malířové Špátové. Po několika odkladech kvůli pandemii má teď premiéru ohlášenou na letošní říjen. Martin Rachman, Česká televize. Když se cítíš sám a nevíš kudy kam, ti za štěstí.